samozřejmě úkol mají úplně stejný jako ty posádky, které tady zde předtím. To znamená věc do sekce, projezme si brankami, ideálně tak, aby nadbírala co nejmenší počet trestných bodů. A samozřejmě si zajezdili, zařáděli a vám ukazuje radio, žádný signál. Jak jsme se zmiňovali už několikrát, je tady i zástupce televize, jsou tady zástupci naší 4T televize, je hlavně zlatá televizní, natáčejí posádky, no a vy jako diváci to pak můžete vidět i na obrazovkách dalšího mediálního partnera, a tím je televize Sport 5, tak jestli máte doma terestrické vysílání, nebo nějakou kabelovku, bohužel jsme na Vodafone TV nějakých důvodů nezařadili, tak poprosíme, zažádejte si to prosté, aby nám zařadili do televize Sport 5, to bylo Vodafone TV. No a samozřejmě i ta ruční je nějaká rezopískovně, tak jsme rádi, že už máme snad i potvrzeno, a jak jsem říkal, pokud se nestane nic, co by se stát nemělo, tak tady budeme i po 13. za rok. Dejte si někam do diáře. Stačí, když to na Instagramu, na Facebooku dáte samozřejmě do příběhu a tam je ještě taková kolonka zmínka, tak do té zmínky napište Truc Trial Check. Nebo takový velký, bílej pes. Bohužel fík už není mezi námi, ale máme novýho. Tak nějaký to krátký video tam dejte, protože jsou to takový dekorativní.